Ahoj, vás po dlouhé době vítám u videa, který je natáčený takhle doma, z prostředí nevenkovního nebo nějakého cestujícího a tak dále. U mě totiž se teďka hodně rozjelo vlogování. Pokud často chodíte na tento kanál nebo sledujete mě na Instagramu, tak víte, že vlogy vydávám skoro každý pondělí, někdy to proudnu právě něčím víc povídacím, ale ty vlogy mě začaly tak bavit. Je to i z toho důvodu, že já jsem vlastně vždycky na všechno furt čekala s nějakou historikou nebo s čímkoliv. Asi tady sednu a něco vám odvyprávím. Sedím, kecám a potom během toho něco třeba ukážu, co jsem přečetla, viděla nebo jsem třeba koupila a tak dále. Třeba nějaký i tip dala, ale bylo to prostě strašně nadlouho. Jo, než jsem se tady sedla, než jsem se nachystala. Teďka taky, řekla jsem si, a tak zhodně nebudu čistat nic, jenomže pak mě to nedalo, tyjo. Podle doby takhle natáčím, tak se nějak jako upravím. Teďka tady mám třeba ve vlasech denovou sponečku s kytičkou, kterou jsem sama vyrábila. Takže pokud byste chtěli, je to na mém Instagramu vyrobeno Foxy. Tady se můžete podívat. Teď celkem frčím kabelky, tady tyhle věci, ale příspěvek tam o nich ještě nemám, takže to tam budu dávat, přispívat. Návod na čtverec třeba jsem tady vydala. S tím se teda i pojí to, že mám teda založený Hero Hero od nového roku. Tam každý čtvrtek, pátek to vychází, že tam dávám stream, který je u mě na kanále tady ve středu. Držím to fakt jako každou středu od nového roku to držím. Myslím si, že byla tam akorát jedna taková, já jsem říct výluka, to mám z práce, ale pomlka nebo něco takového dá se říct, protože jsem byla fakt jako hodně nachcípaná. Teďka třeba mám zvrtnutý kotník a prostě furt něco, takže kdybych měla neustále se všema těma mýma nemocma čekat na něco, až něco udělám, tak neudělám nikdy nic. Takže jdu na sílu přes bolest kolikrát, ale prostě to mi život. To je jedno, to tady úplně tahat nechci. Na Hero Hero dávám i věci dřív, teďka mám třeba fakt jako týdenní náskok, protože teď se zrovna na Hero Hero nahrává vlog, který bude v pondělí a teďka je úterý. Myslím, že co je dneska za den? Je úterý, protože včera byl velikonoční pondělí. Takže vlog má přes hodinu, ty vlogy mývají přes hodinu, tady ty videa vždycky mají kolem půl hodiny, vždycky jak to vyjde. Takže pokud byste byli nedočkaví, neměli byste se třeba na co koukat, tak si můžete Hero Hero předplatit, mám tam 3 eura na měsíc, což si myslím, že teda vůbec není jako tak hrozný, nebo 3 dolary, teď si úplně nejsem jistá. Mám tam 5 odběratelů, což jsem vůbec nečekala, že tam 5 odběratelů mít budu. Protože to vypadalo, že tam budou jenom 2 mý známý a tečka. Takže mě to fakt jako moc potěšilo. A i pro těch 5 mě těší to tam dávat. Jo. Takže mám tam slíbených tady jako víc obsahu, třeba víc těch tvořících videí, které chci dávat spíš návody hlavně na Hero Hero, nechci je dávat sem. I když návody třeba jako na čtverec jsem semka hodila, ale to je něco takového jednoduššího. To, co se dál s tím dá dělat, tak to už bude na Hero Hero. To se vlastně na začátku takhle chtěla jenom nalákat, protože dlouho jsem si takhle nesedla a nepovídala jsem přímo k vám, vždycky to bylo v tom vlogu takový hr. Takže to bych vám chtěla říct, dál vás chci poprosit, jestli byste rovnou tohle video likely, protože mi to pomůže. Je to taková nejjednodušší cesta k tomu, abyste to video ukazovalo nějak víc lidem, mým lidem hlavně, aby viděli, že jsem něco vydala. A potom třeba komentář, to já jako miluju komentáře. Zároveň na YouTube, pokud byste třeba nechtěli odbírat Hero Hero, protože nepotřebujete videa dřív, na streamy chodíte a nepotřebujete se na ně dívat zpětně a tak dále. Zkrátka dobře vám stačí tady ten YouTube, tak budu moc rád, když mě třeba sledujete díl, tak dole je takový tlačítko s dolarem v srdíčku a tam mě můžete poslat nějakou libovolnou částku, úplně jako třeba 5 korun nebo něco takového. Mně úplně stačí tady takováhle symbolika, protože aspoň vidím, že třeba se vám to video nějak líbí přes ten YouTube, to potom ke mně jako doputuje. A samozřejmě jsou tam nějaký oseky zkres YouTube, ale to je jedno, to už tady jako nebudu nějak extra řešit. No a teďka co teda tady v tomhle videu? Já vlastně teďka ani pořádně nevím, o čem bych tady měla začít mluvit. Mám rozečtenou Znamenitou mrtvolu. Tady tu knížku teďka nemám mi v ložnici, protože ji zkrátka dobře zrovna čtu. Ale další, co mám rozečtený, tak mám tady. Jo, to jsem si tady nachystala.
A tu knížku, já jsem, jakože ne, že bych měla od ní velké očekávání, ale o té knížce jsem slyšela hodně, že to je jako nechutný, že to je bizar, že to je strašný. Včera, když jsem se do ní zase trošku víc začetla, protože ano, jsem udělala společné čtení a jsem snad poslední, kdo to dočítá. A s holkama jsme se právě domluvili, že by mě natočili krátký, úplně kratunký video a já ho potom dám do videa, až tu knížku přečtu. Takže tam budou jít nějaký krátký názory na to, co se jim tam třeba líbilo, nelíbilo. A tak, no, takže to zase bude takový trošičku zpestření těch mých videí, nebudete stívat jenom na mě, ale i na ostatní, co to se mnou četli. Takže já jsem to společně čtení nechtěla nějak extra hrotit, tak jako, aby jsme to měli jako uspořádaný dneska přečteš 50 stran, druhý den 150 stran, ne 150, 50. Ale chtěla jsem prostě, jako, že to spolu budeme číst a budeme si o tom vykládat a všichni spíš jako přečteme. A zatím, jako co tam holky mají názory, tak některý se z toho vyděší, některý to i trochu nudí. A já jsem tak jako něco uprostřed, protože mě to teďka chvilinku nudilo, ale právě zrovna tam byla pasáž, u které jsem nahlas jako říkala, no to snad ne, protože samozřejmě se tam jednalo o mládě. Což se teda dostanu k tomu, o čem Znamení ta mrtvola je. Je to kniha o tom, že nějaký virus napadne všechny zvířata a proto lidé už nemůžou konzumovat maso, na který jsou zvyklí, ale začnou pěstovat lidi, který pak pojídají. Jo, normálně vlastně ten masokombinát, který dřív byl na prasata, tak je teďka na lidi. A jelikož já jsem vyrůstala v prostředí, kdy se normálně dělali zabíjačky, ať už prostě drubeže nebo právě vepřovýho, tak jsme, nebo tačka hajnej, byly prostě hony a tak dále, že jo? Takže já jsem neustále byla v přítomnosti jak živých, tak mrtvých zvířat. I u vyvržení zvířat mamka mě říkala, že jsem prostě chtěla vědět, co je za vnitřnosti v jelenovi a i jsem si to chtěla jako potěžka a tak dále. Takže já tady v tomhle prostě, mě to úplně nějak jako extra nevadí. Samozřejmě, když si uvědomíte, že se jedná o člověka, tak vás může trošičku zamrazit, jako člověka jako mě, jo, ostatní určitě zamrazí hodně, ale jsou tam pasáže, které samozřejmě mě vyvádějí z míry, takže není to nic, co by se mě četlo úplně tak jako extra lehce, spíš jsem to čekala daleko víc bizár. Já totiž vždycky, když někdo řekne bizár, tak já prostě, nebo perverzní, divný, úchylný a drsný, drastický, já tu laťku už mám prostě jinde. Takže když někdo mluví o něčem, tak já vždycky zapomenu to, že nesmím zapomenout na to, že já už zkrátka dobře tu hranici mám posunutou. Takže já jsem si myslela, že to bude teda o dost drsnější a chyba lávky. Upozorňuji, ale jak říkám, já tu laťku mám fakt jinde. Jo, takže samozřejmě pro některý to bude nechutný, hrozný, ale já to v tom prostě nevidím. Ano, u těch miminek je to pro mě teda daleko horší, jako třeba to, že kdyby byli lidi, kteří teda budou konzumovat lidi, protože prostě zkrátka dobře to maso si nechcou odpustit, i když by třeba se mohli všichni stát veganama, vegetariánama a tak dále, ale asi tady spíš ale veganama, protože i ty produkty asi z těch zvířat jako tam nemůžou mít, že jo, takže mlíko a tak dále. Vidíte, to tam ani se to i tohle moc neřeší, to jsem taky jako čekala, ale já jsem teda, mě ještě čeká nějakých 70 stránek, jo, ještě nejsem u konci. Stalo se tam něco, co teda mě tak jako nějak letmo napadlo a potom mě to teda překvapilo, že to tam bylo, i když mi to napadlo letmo, protože to byla fakt taková myšlenka, která okamžitě odešla. A je to jako díky tomu zajímavější, jo? Ale jak říkám, ještě nejsem na konci. K čemu jsem se ale chtěla dostat je to, že teda se začalo konzumovat lidé, tak jsem si říkala, no tak dobře. Dobře, kde jinak teda to maso vzít, odkud, když ty zvířata nejsou, že jo? Samozřejmě by právě to byl první ten impuls k tomu, jak už jsem říkala, aby lidé přestali jíst maso, ale vidíte, že tady se najde i jinačí řešení. Právě, co mě teda překvapilo, tak byly třeba lovy. Jo, jakožto lovci dřív lovili zvířata, tak teďka mají lovy na lidi, což mi teda přijde už teda jako docela drsný. Ale kdo se třeba viděli film Humor, tak vás to taky nějak extra nepřekvapí. Jo, prostě, jak říkám, ta laťka už je jinde. Takže já teďka jsem v takovém ještě trochu očekávání, nejsem úplně zklamaná, ale zároveň myslela jsem si, že ta knížka bude lepší, jak jsem o tom, od toho měla velké očekávání a to je zase to,
že jsem měla od něčeho velký očekávání a já už se to snažím nemít, jo. Takže to by bylo k tomu, co mám rozečtený. A ještě teďka, samozřejmě mám teda toho rozečteného víc, jako třeba V raní dívka, kterou dočtenou ještě nemám, ale to na mě právě bylo docela moc s chvilkama, takže jsem potřebovala to na chvilku od toho opustit. Ale mám tady knihu, kterou jsem teďka začala číst s Esterkou. Mám ji i teda celkem nově, protože tuhle knížku jsem teďka dostala od knihy Dobrovský. Je to sbírka pohádek od bratří Grimmů. Já si přiznám, že já takový ty jejich úplně neznámý fakt neznám, ale když třeba začnete tu pátku číst, tak zjistíte, že třeba už něco podobného u nás vzniklo a je to na motivy těch jejich pohádek. Teďka jsme třeba četli, jak šel synek do světa, aby se naučil bát, tak to bylo trošku podobný Nebojsovi, jo, ta pohádka, samozřejmě ne úplně, ale no, prostě jo, bylo to trochu podobný. A já třeba pohádku Nebojsa měla jsem jako malá ráda, díky tomu, že byla taková divná, jo, že se vymykala těm ostatním, že prostě byla zároveň trošku taková fakt strašidelnější. A na to já jsem jako byla, jo, víc toho, že jsem milovala třeba Gremlins. Jo, i když mamka tehdy mě na to dala se dívat, jakože to je pohádka, on to byl spíš takový hororovej předchůdce prostě něčeho. A to byl spíš takový trošičku pohádkovej vetřelec. Jako trošičku horor, no. Ale jako Gremlins asi všichni znáte, že jo. Takže my teďka jsme přečetli dvě známé pohádky, což byl Jeníček a Mařenka a O červené karkulce, protože teď tyhle dvě pohádky Ester má hodně ráda. A potom jsme četli první asi čtyři, což byla teda O králi Žabákovi, když se spolučí kočka s myší a tady tuhle. Jo, takže jsme celkem pět přečetli těch pohádek. Teďka nás třeba čeká O vlkovi a kozlátkách, což jako O kozlátkách pohádku znáte, že jo? Je to teda obohaceno o ilustrace ta knížka. Úplně v každé pohádce ta ilustrace není, což je teda trošku škoda, protože ty ilustrace mě k tomu fakt sedí, jsou takový trošku temnější. A i to, že Ester se na ně celkem těší, jo, vždycky, jako co tam bude za obrázek. Ale některé ty pohádky jsou fakt jako docela krátký. Jo. Tady třeba zrovna O ty perníkové chaloupce. Nebo teda tady se to jmenuje Jeníček a Mařenka, že jo? Některé ty pohádky jsou opravdu kratší, takže zase chápu, proč tam jako ten obrázek není, no. A tady třeba je O té kočičce s myší, která... Ta pohádka prostě nedopadne úplně dobře, ale já dřív jsem byla toho národu, že jsem si říkala, a tak pohádky mají mít dobrý konec. Ale tady toho jsou díky tomu takový víc reálnější příběhy. I když jako jo, chalupka z perníku, babka požírá děti, můžete říct, že jako kde v normálním světě by se ocitla takováhle chalupka, kdyby byla takováhle baba Jaga, která by žrala děti. Ale zkrátka dobře, já mám ráda pohádky od bratří Grimmů, protože jsou temnější, reálnější a nevždy končí dobře. Zkrátka, dobře. Ale definice pohádky je samozřejmě ta, že dobro zvítězí nad zlem. No. Což samozřejmě třeba s tou myší a kočkou dalo by se říct, že teda vyhraje spíš zlo nad dobrem, ale podle toho, jak to zase vezmete. Takže to bylo k rozečteným knížkám, už dál od dalších rozečtených tady povídat nebudu. Pak tady beru můj úžasný deník, který jsem našla. Hledala jsem ho na streamu, já furt všechno hledám na streamu. Ale teďka bych teda chtěla ještě zmínit, že je nová série Láska je slepá na Netflixu, už čtvrtá. A jako jo, mě to pořád prostě baví. Jako už na začátku jsem tam viděla, že tam je nějaká kontroverze mezi nějakýma lidma a určitě jsem si říkala, že to tam budou chtít nějak použít dál, protože by to byla škoda a oni by to neukazovali ani takhle na začátku, když by to dál potom nějak se s tím nepracovalo. Takže to už jako v tom vidíte trošičku vzorec, ale i tak je to prostě furt skvělý. Takže na to se teďka dívám na Netflixu. Plus jsme se na Netflixu začali dívat na teďka nejnovější řadu You a mě teda úplně strašně baví ten styl, jak je to natočený, protože You je tady s tímhle hercem, který hraje třeba i v Superdrbně, na kterou jsem se ještě teda doteďka nedodívala, protože to má strašně moc dílů v jedné sérii, ale chtěla bych se už na to dodívat s tím, že on je tam jako mladíček a tady už je samozřejmě starší. Mně třeba tady tahle vizášek, on je tady kudrnatej a zarostlej, se mi líbí asi úplně nejvíc, protože
Mně v tom přijde méně úchylný, což je zvláštní říkat, ale on v tom posledním díle byl oholený a byl takový vychrtlejší, prostě jak mu seděly jako víc ty mužský rysy na obličeji, tak měl víc jako propadlejší tváře a vypadal jako větší úchyl. A teď se to trošku ztratilo, jo? Takže vypadá jako menší úchyl, ale zvláštně furt stejně. A to je právě super, že on prostě tam má dovědky. Tam se něco děje, on něco říká a jsou tam nadebovaný, nebo jo, jak už v angličtině, tak i v češtině, ty jeho myšlenky. Jo, takže on třeba něco říká, má k tomu dovětek a ten si jenom myslí. A my s Michalem se u toho strašně chlámeme, protože to je přesně ten styl, který se nám líbí, který nás baví. A právě se snažíme na to dívat spolu. Jo, nevím, jestli teda on už to porušil, ale já ne. Takže jsme zatím viděli první tři díly. A co teda jediný můžu říct, tak ta parta lidí, která kolem něho teďka je v té čtvrté sérii, tak mě neustále strašně irituje, ale úplně na ně fakt kvetu. A teď se to teda odehrává v jiném státě úplně, nebudu spoilerovat, ale mě to furt baví. Jo, někdo už říkal, že prostě už to baví míň, ale mě to baví pořád asi tak nějak stejně, kromě těch lidí, ale třeba mě přestanou iritovat, jo. Jsou prostě takový trošičku na přezdržku. Já tady vezmu něco staršího, co jsem viděla, protože já vždycky vám spíš říkám něco, co jsem viděla onehda. A pak se mi tady hromadí strašně moc filmů a seriálu, co jsem viděla předtím. A trošku u mě upadají v zapomnění. Když se vše posere, Woodstock 99, tedy ročník 99. Je to dokument z roku 2022, myslím si, že to je Netflix dokument. Tři díly má a na ČSFD to mělo tehdy hodnocení 84%, já jsem tomu dala 5 hvězd, protože ty emoce, které mě to vyvolalo, tak byly docela drsný. Woodstock je festival, kde bylo strašně moc známých kapel narvaných do celkem krátkého úseku a dřív Woodstock byl o takové jako mír, láska, protože to bylo prostě v období, kdy tohle zrovna v tom světě panovalo, tady tenhle styl, hippies a tak dále, takže chtěli obnovit tady tenhle festival. Lidi, co prostě měli zkrátka dobře na to peníze, ale trošičku to přešvihli. Protože Woodstock 99 se zvrhl. Tam teda jako je to docela omílaný, já bych řekla, že by možná stačili i dva díly místo tří, ale tam jde o to, že právě lidi, kteří tam byli, tak byli naštvaní. Protože nebylo dostatek spousty věcí, jako vody, toalety, kde se umít, kde se normálně vyspat. Potom dokonce tam v nějakým, jak bývají takový třeba taky afterparty na otvíráku, v takových těch jako uzavřenějších hangárech nebo něco takového, jo. Tak tam dokonce došlo i k nějakým jako znásilňování a potom prostě se tam začaly zapalovat ohně, no a šíleně se tam prostě zvrtlo. Ten festiák dopadl úplnou katastrofou. Prostě na tohle se musíte podívat. Když vám třeba teďka budu říkat víc a víc věcí, tak si třeba říkáte, no tak festiák. Jenomže to bylo tam tak jako dobře vykreslený, tak dobře podaný. Ta atmosféra se na mě třeba úplně fakt neuvěřitelně přenesla. Já jsem z toho teda bohužel měla takový jako nic moc úzkostný stavy. A fakt jsem z toho dva dny byla hodně špatná, protože to na mě přineslo úplně neuvěřitelně velkou negativní energii, jako teďka to říkám jak nějaký ezomaniak, ale fakt jsem se potom necítila prostě strašně dobře a hrozně to vyčerpalo. Což samozřejmě takhle nebudou mít všichni, ale tím chci říct, co dokáže udělat takový dokument o nevydařeném festivalu, ale to byl fakt hardcore, jako na to se podívejte, pokud vás tyhle věci zajímají, třeba máte rádi festiáky, tak jak byste třeba jako nechtěli, aby to dopadlo, protože třeba já, když jsem byla na festiáku na posledním, jako na otvíráku, tak co jsme tam hodně řešili, že tam bylo opravdu málo místa na to, kde se schovat před sluníčkem. Tam byl jenom jeden takový velký přístřešek udělaný, kde bylo namačkáno plno lidí. Ale jinak prostě byl strašný pařák a nebylo se kde schovat. A teď ten plac je tam napůl betonový, jo, takže nic moc. A teď si vemte, že tohle se stane při jako neuvěřitelným množství lidí. Teď tam byly třeba Linkin Park, tam nebyly. 99 to už byly sice Linkin Park, ale tam nebyly. Ale Limp Bizkit tam byly a hodně takových jako známých kapel
korni. Ty bych teda taky chtěla slyšet naživo. A teď si nedokážu vybavit, ale vím, že jako já bych třeba tehdy na ten festiák jela, jo, kdybych měla tu možnost. Protože těch kapel známých, co tam byly, tak jako mám ráda, takže určitě jo. Díky tomu, co teďka tady říkám, jsi mi na to vážil další věci, a to je to, že letos jdeme poprvé na Rock for People. Já jsem se tomu vždycky tak nějak vyhýbala. Já jsem byla na Master of Rock, byli jsme s Michalem několikrát na Otvíráku, protože to byl takový fakt jako otvírací festival. A teď už bych tam třeba nejela, protože ty kapely, co tam jsou, co jsem viděla, tak už mě vůbec ani jako nelákají. Potom jsme byli, nebo Michal byl na Color of Ostrava. Teď nevím, jestli mi Color nebo Colors, no to je jedno. Já jsem neměla jet s ním tehdy, ale byla jsem už ve vyšším stádiu těhotenství, takže jsem tam nejela. Ale ještě předtím jsme stihli jeden festiák, jenomže já se teďka nemůžu vzpomenout, jak on se jmenoval. A ten byl fajn, prostě byla Lana Del Rey, právě Limp Bizkit, který já jako úplně miluju. Takže jsem tam viděla spoustu zahraničních kapel, Macklemore a tak dále, M.O., nevím, jak se vyslovuje ta zpěvačka do teďka. Já jsem to nezjišťovala, ale vždycky říkám M.O. prostě. Ta byla skvělá, ale trošičku taková negativní, což mě dost překvapilo, protože já jsem si myslela, že ona to bude mít víc na háku. A ona prostě asi byla zvyklá z koncertu, aby ty lidi byli víc takovým, jako kdyby nabušení na ní nebo nažhavení. Ale třeba Limp Bizkit to řekli dobře. Řekli, už máte hodně dní za sebou, že ty lidi už byli unavený a jo, protože je tam toho prostě hodně, teď je tam všechno drahý, takže ty lidi tam kolikrát ní moc nejí, nepijí, takže prostě, no, víte jak. Takže ona z toho byla taková trošku zklamaná, mně přišlo ta zpěvačka, ale tak já si vždycky říkám takový, jaký si to uděláš, takový to máš, jo. Takže si myslím, že to je i o těch zpěvácích, že tu atmosféru mají, jako oni mají ty lidi, jako kdyby víc na to. A když jako divákům řekneš, tak co je s váma, tak se trošku víc jako hýbejte nebo něco, tak tě to asi jako diváka moc nepotěší, i když jí jsem jako chápala, proč to říká, ale trošku mě to taky zarazilo. Jo. Nicméně jsme třeba byli ještě na Maja Lesu a tak. Jo. Takže toto je festiák, na kterým já jsem nebyla, který si teda odškrtnu a strašně se něho těším, protože tam budou Slipknoti, Paparouš, prostě pane bože, strašně se na ně těším. Ale to teda je všechno tady k tomu dokumentu. Potom jsem se dívala na Predator Kořist z roku 2022, dala jsem tomu 4 hvězdy, na Časopadu to mělo tehdy 75%. A mám tady napsaný pátý díl a otazník, protože jsem si nedokázala moc dát dohromady, jestli je to těch 5 dílů, nebo je jich míň, nebo víc prostě. Jo. Já jsem viděla teda úplně, myslím snad ten první, toho prvního Predatora, ve Třelce mě přijde, že jsem taky, totiž jako taky všechny neviděla. A chtěla bych to dohnat, jo. Takže by se chtěla bych si dát takový maratonek trošičku, protože mně přijde, že jeden díl jsem neviděla z Vetřelců, což je ostuda. A Predátora jsem taky určitě neviděla jednoho, jenomže to mě tak nebaví, i když miluju ten zvuk Predátora, zbožňuju. A třeba můj fakt jako hodně oblíbený, mám ho myslím daný i v top jako filmu, i když to není top film, ale já ho fakt mám strašně ráda, tak je Vetřelec versus Predátor, protože je to trošku taková jako pohádka. A tam toho Predátora úplně zbožňuju. Jo, takže jsem se podívala tady na tohle. Je to... Teď nechci teda jako kecat s tou dobou, jestli to byl starověk, středověk nebo co to bylo, ale nová doba to určitě není. Je to daný do období, nebo do období, do, jak se tomu říká, prostředí, kde jsou Indiáni a tak dále. A je to fakt dost zajímavý. Mně se to líbilo. Já jsem byla překvapená, jak moc se mi to líbilo. Dívala jsem se, myslím, tehdy na tom na Disney. A fakt mě to opravdu překvapilo, že to bylo dobrý, protože já jsem od toho moc nečekala. Takže opravdu tady jako kolikrát se fakt vyplatí nemít moc velký očekávání. Co mě teda překvapilo, tak je horor film Cenzurka, protože to na mě tehdy vyskočilo. Já jsem o tom filmu dřív vůbec neslyšela, je to teda z roku 2021. A já jsem mu dala 4 hvězdy, protože to... Mně to přišlo celkem originální, zase trošičku jakový jinačí. 51% má na ČSFD, což i docela chápu to hodnocení, jo, že to nemá víc. Ono je to o ženě, která cenzuruje filmy. Ona je ten člověk, který má vydělávat z filmu to, co by se k lidem nemělo dostat. Takže to není z této nové doby, je to trošičku starší. A jí se, když byla menší, ztratila sestra. A ona žije pořád v tom, že ta sestra žije, že dokonce ví, kde jí má hledat, protože tím, jak cenzuruje ty filmy,
tak narazí na herečku mladou, která je strašně podobná té její sestře, která by takhle mohla teďka vypadat. A snaží se nějak dostat k tomu natáčení pokračování hororu, který ona teda cenzurovala předtím. Ty filmy, které oni cenzurují, tak jsou kolikrát spíš B-čkový, C-čkový filmy, které jsou fakt takový jako blicky, pardon, že to jako řeknu, ale je to fakt jako hrozný, na co oni se musí dívat. To asi potom už nedávala, ale zkrátka dobře, to byla jejich práce. Já teďka neřeknu, jak to dopadne. Ona se teda k tomu natáčení hororu dostane a je to pak celkem teda takový šílený. I celkově je to takový jako, je to zajímavě natočený. Je to právě originální. To, že se vám třeba ztratí sestra kvůli tomu, nebo vy si to dáváte vlastně za vinu, protože ona tam má neustále takový flashbacky, vrací se do těch vzpomínek, že ona ji nějak odvede do lesa, do nějaké prostě takové rozpadlé chajdeloupky a právě v tom se natáčí ten horor. A kvůli tomu i jako jí napadá, že by to mohla být ta její sestra. No, víc toho fakt jako prozradit nemůžu, ale je to opravdu hodně zajímavé. Jestli jste to viděli, tak mi dejte vědět. Já si myslím, že to nebude tak známý horor, nebo tak známý film. Ale opravdu to bylo zajímavé. Nutno říct, protože teďka běží v televizi Survivor a my jsme se teda o tom sem tam bavili na Ježišmarja, živým vysílání, na streamu, takže to teďka tady úplně vytahovat nebudu. Ale já jsem teď měla poznámku, že já jsem se tehdy začala na Voju dívat na Survivor Austrálie. To už jako trošičku jinačí hardcore, ale mě to ta extra nebylo, takže jsem se na to nedodívala. Ale třeba když někdy nebude zbytí, tak se na to podívám. Na tom Voju to jako pořád je. Takže si to aspoň odškrtnu, že jsem o tom konečně mluvila. A snažila jsem se najít, z jakého je to roku. A asi je tam to z roku 2022. A když jsme u Voju, tak tam jsem se teda dodívala i na Farmu. Farma 14, ježišmarja, já teďka nevím, jestli to byla 14, ale asi jo, protože tam jsou myslím tři farmy teďka a ta právě, na kterou jsem se začala dívat před tím, což byla Farma Město Vesnice, mě to moc nebavilo, ale třeba se na to někdy dodívám, protože zajímavý to tam jako celkem taky bylo, ale v té poslední farmě bylo právě Filip, který je v Survivoru teďka. A já jsem si ho tam fakt oblíbila, mě tam hrozně bavil a právě škoda, že se tedy v tom Survivoru mu zadostal ke slovu a asi mu to tak nesedlo, jak Farma. No, on tam i potom o tom jako mluvil, protože oni teďka už je Survivor jako dotočený, všichni jsou doma, takže to neříkám jako nic novýho, ale mluvil o tom, že vlastně Farma pro něho byla víc akční z toho důvodu, že furt měli nějaký úkoly. A to já jsem si říkala, že Farma pro něho byla lehčí, ale jako akční lehčí, to je jako je rozdíl, že jo, to nechci dávat dohromady. Ale prostě v tom Survivoru jsou opravdu na tom ostrově a nemají tam jako co dělat, tam jsou prostě akorát přežívat, jo. Což by mě asi taky nebavilo, ještě to vlhko, teplo, do toho pršení, když jste venku, no to by mě asi fakt jako nebavilo. Pro mě by spíš byla ta Farma, když bych si měla vybrat. To jsem chtěla říct tomu Voju a právě když už jsme u těch reality show, tak já jsem se na iPrimě začala dívat na Farmář hledá ženu Austrálie. A fakt mě to jako bavilo, protože ta Austrálie je to takový něco jiného, protože tam ty farmy vypadají fakt trošku jinak. A jsou prostě ty farmáři jako bohatší a bavilo mě to, jenomže já jsem se pak na to dívala na té iPrimě a tam se to postupně vytrácí. Nevím, jestli když bych si zaplatila to bonusovou i promo, jestli by tam ty díly všechny byly, jestli o tom něco víte, tak mi to dejte vědět. Ale já prostě jsem se ani na jednoho farmáře nestihla dodívat. Nebo na jednoho jo, ale právě takhle. Neviděla jsem spoustu toho od začátku a mě jak nevidím ten začátek, tak najednou jsem se dodívala, to jsem stihla od začátku, ale potom další asi dvě série už jsem se nedodívala, protože už tam nejsou a já jsem stihla jenom prostředek. Teď jsem tu poslední, co tam je, se na to začala dělat teda od čtvrtého dílu, protože ten třetí už tam taky nebyl. A teď jsem zase na to úplně zapomněla, takže se vsadím, že už o tom zase nebude. Takže já nevím, jestli o tomhle něco víte, jestli to tam jako třeba v tom Prima bonus, co si plus, nebo nevím co, to je asi Nova plus, to je jedno. Tak jestli, když si to zaplatíte, jestli tam jsou všechny ty díly, protože takhle jsem se díky tomu nenodívala ani na Versailles, protože ty díly už tam zkrátka dobře nebyly a mě pak už nebavilo dohledávat, kde se na to mám podívat někde jinde online a teď mě teda zbývá v tom Versailles podívat se na poslední díl konečně. Ale přitom já jsem z toho byla nadšená, strašně se mi to líbilo a strašně mě mrzí, že mě kvůli tomu teďka ten vibe z toho zmizel. Jo. Škoda.
No a teďka tady mám teda poslední záležitost, což je teda dočtená série. Tady tahle. Je to manga, je to 11 dílů, už jsem dělala i příspěvek na Instagramu. Já teda nevím, o které jsem naposledy mluvila, ale já stejně vám už o tom nemůžu nic moc víc říct, než to, co jsem už říkala. Přečtěte si prosím příspěvek na Instagramu, dejte mi tam srdíčko, protože samozřejmě ten Instagram taky spíš jako frčí přes ty reels, ty věci, no. Prostě moc se to nepodporuje tady tyhle ty příspěvky, proto mě to i odrazovalo je dělat, prostě jedu tam spíš jenom storíčka, ale řekla jsem si, že prostě kašlu na to, chtěla jsem říct jiné číslo, ale kašlu na to. A ty příspěvky tam zkrátka dobře budu dávat, ať má to dosah jakýkoliv. Mě ten dosah mrzí kvůli jediné věci a to je to, že ty knížky třeba dostanu a na tom Instagramu prostě to prd. Jako na YouTube mě teďka taky dává práci to znovu rozjet, tak jak to bylo dřív. Ale prostě já to dělám, že mě to baví a už se nehodlám prostě zabírat s tím, že se na to dívá méně lidí, no. Si vždycky říkám, pokud mě ty spolupráce budou chtít zrušit, tak to pochopím. Tak to pochopím, bylo by mi to samozřejmě líto, ale pochopím to. Ale tady z téhle série jsem úplně nadšená. Jako je škoda trošičku, že asi u nás nevyjde ten bonusový díl. Já se na to budu muset asi zeptat na nějakým jejich livestreamu nebo něco, protože to mě fakt jako hrozně zajímá. Ale takhle teda vypadá poslední díl z jména Shiva. Já jsem úplně nadšená prostě, abych teďka pojmenovala Shiva úplně všechno, všechny. Takže jo, Shiva teďka u mě fakt jako vede. A strašně se mi to líbilo. To, že jako říkám, jak to dopadlo, ono je to takový trošku otevřenější a říkám si, že kdyby u nás vyšel ještě ten bonusový díl, že by jako se tam víc věcí ještě trošičku rozvinulo a prostě nechci se smířit s tím, že tohle je úplný konec. Je teda, pokud díváte na moje vlogy a teďka, jestli jste četli ten příspěvek na Instagramu, tak je venku už snad před 2 rokama nebo kdy 3dílnej film, můžu tak říct, 3dílná filmová série, tady o téhle dívce zvenku, z země venku, ale je to teda v původním znění maximálně s anglickýma titulkama, což teda teď přemýšlím, jak to udělám, jestli se na to budu dívat prostě s těma anglickýma titulkama, protože jedu Duolingo, jo, fakt se snažím každý den, mám to bohužel zaplacený, protože jsem to jsem blbě odkrikla, ale tak to je jedno, prostě. Akorát mě překvapilo, jaká velká částka mě nenom zmizela z účtu a pak jsem si uvědomila, aha, Duolingo, no to je jedno. Ale aspoň mě to nutí fakt každý den si na tu angličtinu sednout a dokonce mě fakt jako baví tam plnit ty výzvy a tak dále. Myslím, během toho videa dokonce mě tady přišlo nějaké upozornění, abych právě něco vyplnila. Takže buď to nechám svou anglickou titulkama, protože vím, o čem to je, anebo poprosím Michala, aby ty titulky k tomu dodělal. Uvidím, ale mně se to prostě strašně moc líbilo. Chytlo mě to za srdce, dojímalo mě to, naštvávalo mě to, ty emoce tam opravdu lítaly, což já od knížky prostě potřebuju, aby mě ty emoce v tom lítaly, ať už naštvání, rozjímání nebo dojímání, cokoliv prostě. A ano, tady celá ta knižní série mě opravdu bavila, líbila se mi. Vůbec si nevadilo, že to musím číst odzadu dopředu, jako neviděla jsem v tom vůbec žádný rozdíl. Obrázky některé jako jsou tam trošičku, mně přijde až moc jako tmavý, ale ono to k tomu sedí. Jo, já bych jako fakt tomu nemám nějak extra moc vytknout. Možná to, co se děje v tom posledním dílu, bych možná potřebovala ještě rozvinout aspoň do jedné knížky jako víc, protože to, co mě tam jako zajímalo celou dobu, co se týče pana učitele, tak jo, tam bylo nejvíc vysvětlený v tom posledním dílu. A fakt bych to možná potřeba buď ten bonus, anebo ještě jednu knížku. To by musel on ještě něco napsat, že jo, ten pan Japonec. Takže tolik o téhle knižní sérii. Samozřejmě chápu, že třeba nikdo nechce číst 11 knížek, ale to uplyne prostě strašně rychle. To nemáte ani za hodinu přečtení, to máte prostě rychle. Což zase vím, že na jednu stranu může i některý odrazovat, že si koupí knížku a budou mít do hodiny přečtenou. Ale prostě to tak je a je to ale boží. No, takže já jsem strašně ráda, že mám doma. A už teďka říkám Michalovi, protože už mám všechny, musíš si to přečíst. Takže potom třeba tady uslyšíte i jeho názor. Já se tady s tímhle loučím. Říkám, nechci tady tyhle videa dělat nějak extra strašně dlouhý.
A možná ale tady ještě dneska natočím jedno video, už ale Esterka bude doma, takže jí třeba na chvilku zaměstnám třeba nějakou pohádkou. A chtěla bych tady natočit ještě jedno video, protože tady mám ještě co říkat, co přečtenýho a zase bych to oddalovala zbytečně. Takže ať mám zase něco předtočenýho. Takže doufám, že se máte krásně, ať máte cokoliv na mě nebo na ty věci, o kterých jsem tady mluvila. Nebojte se mě nic psát. I vlastně, když mě píšete třeba do zpráv o tom na Instagramu, že to nepíšete pod video, tak jsem za to taky ráda. Jako ten komentář, když třeba nechcete psat veřejně, tak tam dejte třeba aspoň nějaký srdce. Nebo napište, máš ode mě zprávu na Instači, protože kolikrát to tam taky přehlínu na tom Instagramu, tak aspoň na sebe takhle upozorníte. Ale abyste jenom věděli, tak i za ty zprávy na Instagramu jsem moc vděčná. Tak jako mě to hrozně vždycky těší, když někdo napíše. A poslední dobou jsem na to měla takový nějaký štěstí od vás, že ta zpětná vazba na ten Instagram mi přišla na YouTube videa a hrozně mě to překvapilo a fakt potěšilo. A musím vám říct, že to je neuvěřitelný nakopávač k tomu, abych dál něco tady tvořila, protože ne všichni jsou úplně nadšení z toho, že třeba natáčím, ale mě to prostě baví. A já to dál takhle provozovat budu. Takže jsem takhle loučím, mějte se krásně, užívejte volný i nevolný dny a tak, zase příště. Takže teďka už je to lepší se zvukem, nebo co je se zvukem, je to dobrý, lepší, horší, nebo co? Musím zkontrolovat ještě. Děkuji ti. Ale už. Už rychle. Už to chci mít. Jako to. Mám mít ty vlasy, jestli mám mít jako za ušima obě dvě, nebo jako co? Co je lepší? To by to jedno, prosím tě. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. No, zapla jsem to. Ukážu vám, ukážu vám. Ukážu. Tam někdo někoho zná, nebo se mi to zdá. Ale je to manga. Ej. A ty mikrofony jsou boží, že? Jsou boží. Vidíte, jak mám uschlý oči asi.